dnes uvidíte. 3-4 hvězdičky a uděláme tady to. Okay. He look at you in your room again. Don't be scared. I'm here with you. Už to šlo aspoň dobře. Night one. Okay. Night one. Oh no, už se mi to přestává líbit. A už to začíná, A to jsou teprve 3 ráno. Hovořím si. Je fakt katastrofální. He won't stop until you're f***. Buff. Buffiky, Buffiky gum. Ano, a ne o 12, ty sek. Nice! Výborně. Začátkem asi noci úplně hned ne. Sakra, Foxy. Takže ahojky lidi, vítám vás u dalšího videa. Já jsem SuperAby29 a dneska tady máme 31. října a to znamená, že dneska je Halloween. Proto jsem si dneska pro vás připravil FNAF 4. Určitě se ptáte, proč tady mám jako 1, 2, 3, 4 hvězdičky a udělané tady to všecko. Takhle jsem si to bohužel už stáhnul na happy modu, ale prostě možná už to tak bylo, ale já se to všecko poctivě dodělám. Takže dáme new game, yes. A jdeme hrát. 5 days until, nebo co to je, do party. 5 dní zbývá do party, nebo... What did he do this time? Okay. He look at you in your room again. Don't be scared, I'm here with you. Takže to je aspoň dobře. Tam někdo klepí, že jo? Klep, OK, tak už to není dobré. Tomorrow is another day. Zítra je další day. Den. Night one, OK, night one. Máme tady naši oblíbenou FNAF 4, no? Tady to, jsem dlouho nehrál. Už mi to docela chybělo, no. Tak, teďka do, tak minimálně do 2-3 ráno se moc nic vlastně nic není. Je to první noc, to je vlastně tady takhle, abyste se s tím seznámili, jak se to dělá. Takže prostě takhle, jo, prostě svítíte. Tady to takhle jde jako zapípat, zapískat teda. A... tady to je moc, první noc nějak moc akce není, až ke konci noci se něco začne dít a to tam většinou bývá jednou číka jednou Nightmare, číka jednou Nightmare Bonnie a konec, že jo. No už, už se to pak zhoršuje, že v druhé noci už jsou aktivní, myslím, že Bonnie, teda Nightmare Bonnie, Nightmare číka, Nightmare Bonnie a Nightmare Freddy. O třetí noci už je Nightmare Foxy. Čtvrtou noc ještě akorát jejich agresivita stoupá, jsou tyhle ty 4 aktivní, od páté noci je tam už i jenom sám Nightmare Fredbear. V šesté noci je to tak, že do 4 ráno hrajete proti normálním, jakože těm 4 animatronikům, ve 4 ráno střídá Fredbear, Nightmare Fredbear, který, s kterým hrajete od 4 do 6, už ani mluvit neumím. A v sedmé noci je to tak, že tam už přijde Nightmare, takže s klasickýma těma klasickýma základníma 4 hrajete do 4 ráno, od 4 ráno střídá Nightmare. Což teda si nejsem jistý, jestli celou sedmou noc není nejenom Nightmare, ale si nejsem jistý, jak to tam je, myslím, že to takto tam nějak tak je. A od 4 do 6 hrajete s tím Nightmarem a v osmé noci to je, myslím, tak stejně. Takže tam ještě nějaká devátá noc, ale je tam jenom takový cheat nějaký, je tam 8 nocí plus ta devátá je tam takový spíš nějaký, nevím, jestli nějaký přidavek, něco přidaného, nebo tak něco.
Tak, a teď už bychom si měli začít dávat trošku pozor, protože za chvíli by nám tady měli zmiznout tady ty onej. Už mám trošku strach, už tady jsou dva ráno, tady už by se nám mohlo dojít k nějaké akcičce, ne? Jako ještě asi ne, ale myslím, že tak, no i když možná asi o 4 ráno něco, až se začne úplně ke konci noci. Jo, už bude 4-5 ráno, to tam pak už bude docela u hubu, no. Tak jsem u nějakého youtubera polského, jo, jak tam hrál tu 9. noc, jo, a nic prostě se tam nedělo, jenom na konci v 5 ráno se objevil jeden Freddles, ten malý medvídek, jestli víte. Jak jsou dlouho tři na posteli tady vzadu ty Freddles, tak vlastně se objeví Nightmare Freddy a vlastně to tam bude dlouho, tak vás prostě zabije, no. A už nám to zmizlo, lidi, vidíte to? Tři ráno, teď už to tady zmizlo, ty onej. Už začíná pravá zábava, lidi, tak jo. A? Hele, hele. Už tam byl Nightmare Bonnie, pozor na to. Oh no, už se mi to přestává líbit. A už to začíná, lí, už to začíná. A to jsou teprve 3 ráno. Oh, já jsem myslel, že tam někdo dýchá, jsem se lekl, že to už po svítě možná zabije někdo. Dobré. Ty Freddles, OK. OK, dobrý, dobrý. 4 ráno, teď by se mohla objevit už i Nightmarečíka, ne? Zkontroluji, jestli někdo nedýchá, vždycky dám ucho k repraku. Tak. Dobrý. Jo, Freddles. Je tam jeden, OK. Že ve druhé noci bude trošku větší akce, ale tady se moc dít nebude, no. Blade of Nightmare Bonnie. No. A Freddles. Tak Chica ještě nevylezla z tého onejho. Tady jenom Freddles. Pětka skočila. OK, vždycky ty zvuky v pozadí zní jenom jako doplněk, aby to bylo taková větší atmosféra, ale jsem vždycky myslel, jak ty zvuky jsou v pozadí zní jak dýchání těch animatroniků. Když oni dýchají, tak vlastně zavírejte dveře nebo jumpscare hned. To prosím v té tmě vlastně, no. Tak, Freddles. Oh, ahoj, Nightmare Bonnie. Ty jsi mě teda vystrašil. Nightmare Chica nic, nějak neaktivní, takže... Chica v téhle noci moc aktivní není, jde vidět. OK, už jsem chtěl posvítit a už jsem to nestihl. 6. M. Píp, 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 píp. OK, bude další den, tak. 4 days until the bear party. Dnes se to štu blbě. Takže. You know hiding again. Já už nemám číst. You knew, já nevím, jak se to přesně čte, ale ta moje angličtina je fakt katastrofální. He won't stop until you find him. Musím ho najít. Tady? Tady něco řekne, že jo? Over there. Konec, nebo... Co? Jo, buff. Buff.
Buffy Kigam. Tomorrow is another day, no, já jak se to čte přesně. Zítra je další den zase, no. No dobře, no tak co teda? Co teda? Fanwich Plush, jo, toto je strašně dobré. To když mě vyhrajete, tak vás to posune, budete začínat od 2 ráno a ne od 12, to je sakramensky dobrá hra, tady toto. Plush, to je na to ještě hodně času, takže necháme ho. Tak. Ty hajzdík. No, a teď ho zastavit správně. Nice! Výborně, na 60 se přijdíte to. Night 2 a budeme začínat od 2 ráno. Yes! Takže hezké 2 ráno máme, no to bude mít o to lehčí. Tak a bacha, už se nám něco může začít dít, tady už jsou 2 ráno, to už to nebude žádná sranda. Po začátkem asi noci úplně hned ne. Nic, ale pak po nějakých pár minutách nebo sekundách se něco začne objevovat. Číka už dýchá. Už to začíná. Slyším ty Fredosy, že tam nejsou. U Bonnieho ještě dobrý. Nightmare Bonnieho teda. OK, už je to Nightmarečíka, výborně. Fredos nejsou. Nightmare Bonnie. OK, už je tam. Není tam. Nice, Freddles. Kroky. Mhm. Nedýchá, výborně. To je pohoda. Freddles. Nightmare Bonnie. OK, takže ne. Co, počkej. Doháje. Hej, vát! Foxy se tady objevil jak? Do pytle. Sakra, Foxy. OK, god damn it. Vypadni, Joy. Počkej, co číka, dělej. OK. Musím risknout Nightmare Bonnieho. OK, lidi, tady bych to teda dneska skončil, bože se nám ta druhá noc nepovedla, tam už prostě přišel Foxy, on tam většinou nebývá právě v druhé noci, dobře no. Tak se nám ta druhá noc nepovedla, dneska to bylo takové talkové video, tak prostě. A nebojte, třeba ještě budeme někdy pokračovat tady v tomhle tom, takže se dneska pro dnešek už se s váma loučím, protože dneska jsem už zkoušel Ice the Horror Game, prostě mi to nějak nevyšlo, prostě dneska jsem natočil už 4 videa, nebo kolik, už ani nevím, a kde se nepodařili úplně podle plánu, jo, takže prostě tak. Tak příště se zase vrhneme na tu druhou noc, protože to, aby přišel Foxy ve 4 ráno, v druhé noci je fakt extrémní vzácnost a bohužel jsem měl na to štěstí, že přišel a to mě, vidíte, jak mi uškodilo moc, nestíhal jsem a Nightmare Cupcake mi to spočítal. Takže teda díky, že jste to sledovali sem do konce, mějte se krásně a čau.